Tak, poslední, myslím, že to je všechno. Ještě se tady máte si dělat asi 6 kamerů, aby se to všechno krásně stihlo, aby abyste si stihli nějaký cigáro, aby třeba to bylo tady z rekolu, že je to stihlo. Já bych se si dělal taky cigáro a tak nějaký tyhle zažnáme, ještě jednu tisíčku a bude.